Ahoj, my jsme holky s háčkem a chceme s vámi sdílet naše tipy, návody a výrobky. Byli bychom rádi, kdybyste se k nám přidali a třeba také háčkovali. Toto jsou naše háčkované produkty. Tady ta malá hmotnička. Jako další, tady to z toho mělo být srdíčko, ale vzniklo z toho tady ty kloboučky, takže absolutně nevím, co s tím budu dělat. Jenom to mám zamotaný, takže... Jako další, tady ta malá včelička, kterou jsem háčkala asi 3krát, ale ztratila jsem je, takže... Jako další, tady tu čepičku, ale ona má takový dodivný tvar a když to dám na hlavu, tak on to vypadá fakt divně, jo. Vidíte? To má takový divný tvar, takže to fakt ne. Jako další věc, můj úplně první výrobek, který jsem teda ještě nedodělala. Měla to být čála, jo. Ale ono jsem tady začala utahovat a ono je to tady takový tvrdý a tady takový jako hodně dom, takže tak. A jo, další věc, ještě mám želvičku, ale tu mám jinde. A tady mám rozdělenou další želvičku a bude růžový krunýřek a těličko a nožičky a tak hnědý. A můj největší výtvorek, který dělám tady z té vlny, z té velký rovný, tak bude jahůdka. Tady to teda zelený teďka vypadá divně, ale ono to bude nafouklá jahůdka. Mám tady tu růžovou. Bude to trošku jiný barvy, jo, nevadí. A tu mám tady ten velký háček. Takže to je všechno. Toto jsou moje háčkované věci. Tohle je bonbónek růžový a ještě jsem měla jeden, ale ten jsem darovala. A ještě tady mám jednoho modrého. Toto je moje nejoblíbenější háčkovaná věc. Je to chobotnička modrá. Toto je moje jakoby kachnička. Toto je úplně jako roztomilej, se mi hrozně líbí duch. A je to mega hezký na Halloweena. A toto jsou moje první jako chobotničky, co jsem kdy dělala. K háčkování jsem se dostala tak, že že naše vychovatelka založila rukodělný kroužek, který se pak vlastně stal spíš háčkováním. Jako první výrobek, který jsem udělala, je vlastně tady ta šála, kterou jsem začala dělat už s mojí babičkou. Pak jsem začala postupovat na větší věci a teď to dělám, když se třeba nudím nebo mám na to chuť nebo třeba s kámoškama, jako třeba Lucka. No a teď jsme se to rozhodli zase natáčet a ukazovat vám různý návody a tak. Vlastně k háčkování jsem se jako dostala tím, že, co říká už Anička, jako, že paní vychovatelka založila ten kroužek a doteďka tam chodím. A háčku, když mám na to jakoby chuť, když mám na to náladu a teď hlavně jako na podzim a v zimě. K háčkování je potřeba mít vlnu a háček a když chceme jakoby něco přišívat, tak potřebujeme vlastně jehlu a potřebujeme ještě vlastně, když chceme dělat plišáka, tak ty řady vlastně se musí označovat, protože vlastně, když si to neoznačíte, tak nevíte jakoby, kde jste, takže označovač. A ještě potřebujete, když děláte plišáka, tak potřebujete očička, které jsou jako nacvakávací. Takže my se s vámi loučíme u našeho prvního videa. Doufáme, že se vám naše tvorba bude líbit. A nezapomeňte háčkovat!